Pokud jde o principy transparentní kruhové komunikace, kterou používáme v rámci mužských kruhů, tak tam má nějaký základní principy, které bych vám teď rád představil. V první řadě je ohraničená, má začátek, konec. Víme, kdy do ní vstupujeme a víme, kdy končí. Dost často má nějaký téma a dost často žádný téma nemá. A spíše čekáme, co ten kruh přinese, jaký téma vlastně chce zaznít. Další základní princip, který je vlastně velmi rozdílný od té běžné komunikace, kterou zažíváme, je ta, že vždy mluví jen jeden člověk a zbytek ho poslouchá, zbytek naslouchá. To možná první naše zkušenost, kdy mě třeba někdo, 10 lidí, poslouchá 5-10 minut v kuse nepřerušovaně. Kdy zároveň neobdržím žádný rady, žádný postoje, žádný informace, jak by jsem se měl cítit a prožívat to daný téma. Prostě mě jenom poslouchají. Už jsem to zmínil, k tomu mluvení samotnému, k tomu sdílení. Vlastně neudílíme takový ty obecní rady, jak by to mělo být, to téma, jak se věci mají mít a tak dál. Vždycky se snažíme tu pozornost obrátit k sobě a mluvit ze svého prožívání, ze svého postoje a ne o druhých. Zároveň se nepotřebuji nikomu zalíbit, nepotřebuji nic obhajovat, není tam přítomnej ten prvek, aby to moje téma bylo zajímavé pro ostatní. Je to o tom, že se na něj soustředím, možná poprvé pořádně a hluboce a snažím se ho dát do slov. A vlastně v principu stačí mluvit pravdivě, zejména sám před sebou. A kruhová komunikace je ještě taková, že je to pozvánka, jo? Že to není o tom, že každý nutně musí mluvit. Když přijdu na kruh poprvé, tak to není o tom, že jsem pozvaný k 10minutovému sdílení. A je to dobrovolný. Jo? A možná máme s tím zkušenosti mnohý, že i ticho je vlastně velmi dobrý sdílení. A bejt v kolektivu několik minut jako v tichosti je taky vlastně velmi příjemný. Z jiného pohledu kruhová komunikace je taky o tom, že vlastně já se nejdřív zastavím, slyším ten hlas v sobě, slyším to, co chce být řečeno a pak až mluvím. Proto dojde k tomu, že vlastně většinou má být řečeno to, co doopravdy chce být řečeno. No a to mluvím v té rovině já a vlastně v té rovině toho celku, tak dochází k porozumění, nikoliv k výměně názorů. Kdy je to o tom, že pokud mluvíme na nějaký téma nebo na nějaké svoje aktuální prožívání, tak já mluvím o tom svým pohledu, postoji a další muž mluví o tom svým a další muž o tom svým. Až takhle jednoduše to je. A ten facilitátor kruhu a té komunikace je tam k tomu, aby reguloval jemně tady ty pravidla. To je v principu všechno a takhle kruh probíhá.